Takže vítám vás u třetího videa z druhé série a třetího videa z hry Spor a můžeme se do toho pustit. Play, fáze vývoje tvorů. Takže jo. Co to je, to jsem dělal já. 2, 3. Nevím, proč to mám ale závorce je to napsaný, ale vypadá to jako ode mě. Jo, počkej. My jsme se vlastně ale jsme takhle. Blbost. A s váma se... Já už si to moc nepamatuju od minulýho. Tyjo, to jsem dělal já. Hustý. Ano. Tak. Já jsem chtěl být míromilovný. Do něj. Mám lepší škrábnutí. Ale já si to stůl, mě to tady strašně ale hledouší. To mě táta chtěl udělat ještě lepší bedníky, aby to bylo líp slyšet. A tak jo, no. Tak jo. 5 kousnutí, dobré. To a sice možná najdeme na nějaký hubě s modem. Je, to jsou ptáci. Nebojte se. My jenom tady zabijíme tohle druh. S váma se budeme chtít kamarádi, vy jste rostomilí. Ale asi na ptáčky budeme hodně míru. Počkat. Orlí křídla. Ale když jsem něco takového jsem chtěl. Jo, škrabnutí 3, aha. Máme 4, myslím. Ne. Počkej, já jsem šel selfie. Počkej, není tady nějaký mládě. Je, to je hezký. Mládě Pip. Jejich druh je Pip. A to moc mi neumíme. Aha. Kašlem na ně. A snad je pro. Tohle skoro by byly dobré. Ono to je na tomhle. A jak do mě strčil všichni. Tak to posunu. Aha. Aha. Jo, orhní křídla. Jo, dobré. A ten. Jak jsem to potom viděl.
CDčko. Pojď Alfíčko, CDčko. My jsme 25, vy jste jenom 15. Půlvat, či ten se nám bude hodit. Počkej, půlvat máme na kolik. Jo, 2, dobré. Takže to. My jsme 25 hoši. To jste vy. Oni mě dali asi za 50. To se asi nebudem prát. Ne, kamaráde, že se to nechce, jo, je to nes... Máš dárek. Už někdy bydlíte. To je vystavky. To je vlastně hora. To jsou 25 hoši. To jsou 25 a naštvaný ještě k tomu. Takže... Tohle... My vás asi budeme chtít zničit. Tak se vás nejdřív načteme. A utíkáme, ne! Aha, už jsem dopadl. Letíme, vole. Ty křídla už máme na 3, jako ty bychom chtěli fakt, ty bych chtěl zlepšit, ne? Ty oči se mi viděj. Takže kde jste hoši? Neznámý duch je všude. Já nevím, kudy jsem šel. Jsem nahoru na tomto horu, jo? Tam jsou ty 50. Vy jste furt, jak se s váma nemoc kamarádi, nebo já nevím, ale ještě jdu zpátky zase na tu horu. To vyletím s normálníma křídlema, sice s těma orhnýma nebo drapšima by to bylo lepší. Jo, to jste vy, tak my se zabijeme ještě jednou a jste v maléru. Jak už to probral? A jsme 35 hoši. To nevím, co jste mi děláte. Jo, Alfu, já jsem tam stejně životu normálně. Mám pět, nic ještě. Mám ještě tohle, ale tebe mi řídíš, co? No už se neskryváš. Dobře, ty se tam vyřídil. Nevzal živit, protože máš na to život, co? Já tady vezmu kostničky. Nevím jak to, ale já mám trošku hlad. Pošlu ti 5. Jo. To beru, kousnu ti 5 chcem.
se nám bude hodit, ale to bych chtěl ještě nějaký, ne, že bych jako to chtěl moc a vy nemáte co? Vy nevíte. Jo, to jsou ty pavoučky. Aha, 25 kg. Normálně prostě 25 kg. S váma se začnu poradit hned. Žádný takový hluky. Znebužně. Co ty další? Zabij to, zabiješ. Au. Postupujem, pryč. Super. To nejsme minulý série počkali něco. S tím bych se chtěl taky zkamarátit, takže se jdeme asi vylepšit. Neběž domů. Tady cestně domů. No, prosím. Prosím tě, nezabij mě. Tohle bylo pěkně těsně. Takže nemáme smrt. Teď jsem pěkně uletěl. Když jsem už dávno mohl být doma, ale oni by se mnou možná lepšili, až šli by do pičic. Takže jsem asi dobře uletěl. Co teď se potřebuji brutálně. Budu bojovat. Nebo já nevím, ale prostě my asi, protože jsem říkal ne, takže máme nějakou lepší hlavku. Tady nemáme nic. A počkat, tady. 5 zdržní, 3 zdržní, už máme 3. Takže oni jsou vlastně, o tom co nesčítal, jsme přidost. To jsou ty 4, blbost. 3. Jo, a tohle bychom to mohli dát na zpěv, ale hlavně tam použili náma. To sakra. Zdraví 5, to už máme. Vždycky vlastně to bylo nejvíc lepší bývají. Dále víc. Tu mám 4. A tady... No to jsem si rozhodovat, co chci rozhodovat to. A když jsem přiměl toho aspoň na konec 3. Takže... Vypadá normálně na tom. Ale se mi nedělá, to škoda. Tu nechci, to je smyslíce Budovice. Teď mě to plivnutí by se nehodilo. To plivnutí budu mít.
to máme rovně prachy. Počkat, tyhle stěny si dáme trošku dál. A docela tak. No, radši takhle dolů, ne, tak Prahu. Jo, ale nemáme už půl vůbec. Na půl 3, ale ne. Zdraví už máme to postaraný. Prostě tady je něco. Zdrojní 3, zdraví 5, aha. Půl 2 mám, 23, úder 2. Na co? Tohle si tam ještě dám. To jsme teda pojím vlastně. A ne, jak to tam dávám, mám tam pěkný bordel v tom. A poslední tam něco jiné není. Takže dobrý, asi ho nebarvíme vlastně, už se, teď jsem si konečně vzpomněl jsem si, jo, ten bord, umím si vzpomenout. No. V barvě zelený, ale ne takovýhle zelený. Zelený. Detaily v takový šedý. Já druhá. A budu detaily pokrky toho taky. No, tohle činoval dobrá barva, akorát je ten základ, bych chtěl být trošku jakože to. OK, takhle to necháme, to se mi líbí a to se mi líbí. Budeme zlí a zlí. Už nemáme prachy, tak mega hlava, mega oči, prostě to. Nějakou afičku, my jsme tady nenašli. Třeba. Počkat, ty se za mnou. Ty vodu, nechoď tady po jako pošlu. Už třeba sem, alfička, ne. Co ty? Ty taky nejsiš alfa. No tak ty máš tohle, tak to dáš, máš tady. Ale jsme si teda moc nevylepšili. Tohle jsme si moc vylepšili. Ale vylepšili jsme si aspoň něco. Díl bychom to už mohli ukončit, takže doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, dejte like a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Proč tady točí se dokola? To nechápu. Čau.